Modernizace pražské metropole, obnova bytové politiky nebo vylepšení dopravní infrastruktury. To byly mimo jiné sliby koalice při nástupu na pražský magistrát. Po třech letech ale stále zůstává mnoho závazků nenaplněných. Když magistrátní koalice s primátorem Zdeňkem Hřibem představila svůj program, jednou z hlavních priorit byla modernizace města. Myslím, že jsme jednoznačně dokázali přeměnit Prahu skutečně na evropské velkoměsto. Všichni Pražané ale s primátorem nesouhlasí. Srovnat s Vídní bych to zrovna ještě, na to bych ještě počkal. Každý ten projekt, který oni vlastně jeli na novo, tak ho nedotáhli. Ať už jde o dostupné bydlení, ať už jde o naprosto nesmyslné cyklopruhy. Co si myslím, na co lpí tato koalice, jsou věci, které jsou na efekt. Praha nemění tak rychle v moderní evropské velkoměsto, jak se očekávalo. Pokud dochází k nějaké lepší technologizaci města, tak maximálně rozšiřováním internetové sítě v pražském metru. Dalším velkým slibem byla změna v bytové politice hlavního města Prahy, která měla přinést výstavbu nových bytů a omezení krátkodobého ubytování typu Airbnb. My zatím jako město žádný nástroj na regulaci Airbnb nemáme, takže bohužel to řešit nemůžeme. Sehnat byt k pronájmu nebo koupi je dnes ještě větším oříškem než dříve. Koalice slibovala, že každý rok se v Praze postaví na 500 nových bytů. Zatím se to bohužel neděje. Kvůli těm privatizacím se bytový fond města snižuje. Žádný zásadní zlepšení nevidím, naopak myslím, že se to pořád zhoršuje a že pořád slýchám, jak nemůžou najít prostě byt za normální cenu v Praze. Lidé si stále stěžují na dopravní zácpy a zmatek kvůli velkému množství oprav. Koordinace opravování silnic, že není asi úplně zvládnutá a to, že se různě mění jednosměrky, je to dost zmatené. Ty rozkopané silnice, všechny uzavírky, naslibovali bohví co a myslím, že to velmi podcenili dopravu a byty. Když jsem převzal Prahu, tak na technické infrastruktuře byl dluh 30 miliard korun. Pokud se chceme dále poposunout, tak se bez toho, bez dopravních omezení a rekonstrukcí neobejdeme. Velké pozitivum ale občané města Prahy vidí třeba ve výstavě metra linky D nebo trojské lávky. Anna Jermanová, Televize Nova.